partnerem E3 s Indianem 2016 jsou tito skvělí lidé. Děkujeme. Ahoj, to za mnou není záchod, ale dveře. Vítám vás u posledního E3-kového dílu 90 vteřin. Na herní scénu se po tolika letech vrací Crash Bandicoot, ale ne tak, jak byste čekali. Za prvé se chystá remaster všech dílů z konzole PlayStation 1 a 2, no a za druhé se objeví jako figurka ve Skylanders. Prezentace Mafie 3 byla ve jménu chladnokrevnosti hlavního hrdiny Lincolna. Ten je natolik zaslepený pomstou, že škodí nejen sobě, ale hlavně svému okolí. V ukázce se ku příkladu objevil i Ku Klux Klan. Další zajímavostí je, že se do Mafie vrátí i Leo Galante, poradce Dona Vinciho. U 505 Games jsme zahledli taky jeden dobrý kousek, nesoucí název Abzu. Abzu je explorativní hra odehrávající se pod mořskou hladinou. Tuhle hru mají na svědomí ti samí vývojáři, co pracovali na Journey nebo Flower. O jejím úspěchu tak jistě nebude pochyb. Viděli jsme také novou civilizaci, která opěvuje všechny dosavadní a přináší novinky, které převážně strategičtí hráči ocení. Například možnost dvojího vývojového stromu, kde lze v civilizaci nezávisle na sobě posunovat dopředu vědomosti a technologii. Prezentace Kingdom Come Deliverance zase přináší inovace v ošacení a ozbrojení. Čistota vašeho oděvu má vliv na vaši reputaci. Zbraně se poškozují i při jejich opravě, takže je nelze opravovat do nekonečna, jak jsme se z mnoha her naučili. Ukázali nám také novou lokaci, Sázavský klášter, u kterého máme několik možností, jak se dostat dovnitř. The Legend of Zelda Breath of the Wild představilo otevřený svět, crafting systém, survival prvky, dungeony, puzzly a záhady. Hra na to, že běžela na Wii U, vypadala nádherně. Jsme si ale jisti, že nic lepšího už nepřijde, protože Nintendo drtí Wii U fakt na maximum. Doufáme, že se vám speciální E3-kový servis 90 vteřin líbil. My se uvidíme zase příště u regulárního dílu. A víte co? Já si teď jdu konečně hodit tu dovolenou. Tak se mějte. Čau.